výstava je na téma světýlka v hlubinách. Skládá se ze tří částí. Jedna jsou instalace studentů malby čtvrtého ročníku. Další část je výtvarná školička Skřítek, kterou vede Dana Raunerová. To je nejpočetnější část expozice. A konečně je to expozice našeho oboru kamenosochařství. Světýlka v hlubinách, to jsou i naše děti. Je to naše naděje, je to naděje našeho života a my věříme, že oni nám budou udávat cestu, protože jsou čistionky, nepopsané listy a budou nám říkat, jak se máme v tomto světě chovat, že máme mít rádi, že máme umět dávat lásku a oni to umí to perfektně. A vy se o tom přesvědčíte právě tam dole, kdyby vám možná jindy bylo smutno, měli by se tam možná strach, ale z jejich obrázky a z obrázky studentů se určitě nezaleknete.